jednom malilinkém království žili mlynář a rybář. Bydlili blízko sebe, pochopitelně u řeky. Neustále se přeli, neustále se svářili a soudili. Oba dva vodu potřebovali k živobytí, ale každý jinak. Co bylo rybářovi málo vody, mlynářovi bylo moc, a nebo obráceně. Jednou se jedna z jejich nekonečných pří dostala od okresní soudní komory přes vyšší okresní soudní komoru k nejvyšší soudní komoře okresní a pak k nejvyššímu soudu a nakonec se odvolali ke králi. Král pozorně vyslechl obě strany a nabyl názoru, že příčina všeho není ani tak voda, jako spíš nedobrá vůle, pýcha, malichernost, no zkrátka titěrnosti, kterými někteří lidé zkracují život sobě i druhým. I pravil. Dám vám tři hádanky. Řekněte mi, co se lidem nejvíc vyplatí. Dále mi řeknete, co je nejsladší na světě a potom, kdo je největší nepřítel člověka. A ukázal na mlynáře. Ten se podrbal za uchem, asi prý by to nemohlo počkat do zítřka, jako že by se rád na to vyspal. Dobrá, pravil král. Dobrá, zítra v poledne oba dva. A přitom mu blesklo hlavou, že by se něco mělo dělat, aby se zvýšila inteligence obyvatelstva. Na rybáře před zánkem čekala jeho dcerka. Zdenička se jmenovala. Tak jak pak jsme dopadli, tatínku? Když ji vypověděl celý průběh, pronesl zasmušile. To jsou hádanky, holka, jako jak z tisíca z jedné noci. A teď je to jednoduché, to je jako facka. Nejvíce se vyplatí, když člověk člověku pomáhá, no? Nejsladší na světě je spravedlivý spánek. A největším nepřítelem člověka je lidská hloupost. Druhého dne zvonilo poledne, když král kázel do soudního sálu. Tak jak jste se na to vyspali? A ukázal prstem opět na mlynáře. Nejvíce se vyplatí, prosím, mít všecko pěkně pod zámkem. A nejsladší na světě je totiž můj 12letý med. A největším nepřítelem člověka jsou daně. Král ukázal na rybáře. Nejsladší je, prosím, spravedlivý spánek. Nejvíc se vyplatí, když člověk člověku pomáhá. A to třetí, jo, že největším nepřítelem člověka je hloupost. Jsi hloupý mlynář, pravil. A ty rybáři to nemáš ze sebe. Dále řekl mlynáři, aby se zamkl ve mlýně a aby nevycházel ven, dokud za trest nesní soudek medu, a to bez chleba, a vyhnal ho. Kdo pak ti poradil tak odpovídat? Rybáře ani nenapadlo krále obelhávat. Řekl mu, že to byla dcerka, Zdenička. To není hloupé děvče. Je hezká? Jako růže z rána. A kolik pak je jí? 16. To bych ji rád poznal. Řekni, ať mě zítra navštíví. Ale dávej pozor. Musí přijet, nepřijet. Musí být ustrojená, neustrojená. Obutá, neobutá. Učesaná, neučesaná. A ať mi přinese dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Tatínku, uměli byste chytit vrabce? No, proč pak ne? Maminko, uměla byste mě ušít šaty z rybářské sítě? No, jak pak bych neuměla? Tak mi prosím vás chytněte vrabce, tatínku, a dejte ho do škatulky. A vy, maminko, spíchněte mi z té potrhané sítě šaty, buďte tak hodná. A Zdenička běžela do kůlny. Rybářka ji viděla z okna a volala na ní, cože to má za nesmysl? No jak jinak bych mohla přijet, nepřijet, maminko? Kolečka mě trošku vezou a jednou nohou trošku běžím. Ani nejedu, ani neběžím, kolo běžím. Zdenička se časně ráno vykoupala v řece. Na levé straně si upletla co a na pravé straně rozpustila vlasy. Oblékla si nejlepší košily a přes ní šaty z potrhané rybářské sítě. Na jednu nohu si obula střevíček a druhou nechala bosou. Pentličkou ovázala krabičku s vrabcem a vyjela za králem na koloběžce.
Zde mě máte, pane králi. Ustrojená, neustrojená, učesená, neučesená, přijela, nepřijela, obuta, neobuta, přišla, nepřišla se vás navštívit. Zde prosím, přijměte ode mě dar, nedar. Usmál se a začal si Zdeničku podrobně prohlížet. Pstruh po horské peřeji. A protože jak to byl král mladý, svobodný, dal rovnou zapřáhnout do zlatého kočáru a vezl Zdeničku domů. Vezl jí velikou oklikou. Takže, než přijeli do rybárny, byla noc. A tykali si. Po svatební hostině, která trvala 3 dny, král řekl Zdeničce, aby nic nestálo v cestě našemu štěstí, slib mi, že se mi nikdy nebudeš plést do vladařských záležitostí. Slibuji, řekla Zdenička s důlkem. Načež se velice miloval. Asi za půl roku, v den blahoslavené tuberózy, byl v sídelním městě výroční trh. Z celé zemičky se sjeli lidé a lidičky, komedianti, provazolezci, sklenkáři, pláteníci, karbaníci a s nimi konští handlíři. I stalo se, že pod mostem se utábořil jeden koňař a hned vedle jiný koňař. Jedné z kobyl se v noci narodilo hříbátko a v tom všeobecném zmatku se mámě ztratilo a ráno je našli hned vedle pod valachem. Ten, co prodával valachy, prohlásil, že hříbě patří jemu. Ten s těmi kobylami celkem správně namítal, že hříbě patří kobyle a kobyla jemu. Takže hříbě je také jeho. Král byl samým oslavováním unavený, nevyspalý. A aby stání zkrátil, ukvapeně rozhodl. Je známo, že hříbě se drží u rodiče. Tudíž bylo-li pod valachem, valach je rodič a patří jemu. Ten, co přišel o hříbě a ještě k tomu prohrál psi, se rozmrzel. Jeho počínání uviděla z okna Zdenička. Sešla za ním a ptala se, co to provozuje. To je proti koňskému rozumu, zvolal. Zdenička mu musela dát za pravdu. Protože však chtěla být věrna slibu, že se králi do vlády plést nebude, nemohla nic dělat. Dala však koňařovi radu. Jak předpověděla, potkal krále, který se ho ptal, co tam pohledává. Koňař povídá, že číhá na kapry, co mu ulítli z rybníka. Asi blázen, od které doby kapři snášejí jíkry na stromech. Přesně od té doby, co se valachům rodějí hříbata, pane králi. Královi svitlo. To tě navedla moje choť. Znám její argument. Král se vrátil do zámku a kázal připravit na večer slavnostní večeři s hudbou a tancem. Slíbila si, ale slíbenému si nedostála. Dnes spolu večeříme naposled. Byla jsi mě dobrou ženou a mám tě stále rád. Můžeš si vzít proto sebou to, co je ti to nejmilejší, na památku. Ke konci se mu už trošku třás hlas. Druhého dne k polednímu se král probudil. Kde to jsem? No u nás doma, v rybárně. A co tu dělám? Mého manžela. Řekl jsi mi, že si smím vzít sebou, co je mi nejmilejší. Zase se jelo na zámek a zase bylo plno slávy. Král se vzdal trůnu ve prospěch své ženy.
těsně před zveniččinou korunovací prosila o slyšení deputace urozených pánů, vedená Nestorem zemanstva. Ve vší skromnosti přišli upozornit, že jim jméno Zdenička odporuje královské nomenklatuře a snažně by tudíž prosili, aby královna si zvolila jméno vhodnější. Zdenička jim vyhověla. Na paměť vozítka, které jí dovezlo za štěstím, rozhodla se pro jméno královna Koloběžka první. Stejně však, když vycházela z katedrály s korunou na hlavě, lidi volali, ať žije naše Zdenička!